Jaký problém, Dragone, nebo co? Já nemám žádný problém. No tak, já myslím, že něco nejde, nefunguje nějaká technika, nebo ne, něco? Ne, technika funguje skvěle, děkuji. Já tě odhlásím. Ty jo, odhlásím, já se přihlásím, já se odhlásím. To, pod kterou bych čekal ten uchop toho slunečníku a tam detonační mechanismus. Kluci, okamžitě pryč. Říkám, to je protipěchodní mina, všichni pryč. Nebyla proti těch pěchotních, byla to protitanková mina. Takže přijela policie České republiky, ty s úctivé vzdálenosti potvrdili, že to je mina. Přijela pyrotechnická služba České republiky a odvezli si protitankovou minu Rudé armády. Hlavně, že se to klukům líbilo. Líbilo, tím jsme začali. Volám na měšťáky a říkám, mám tady niční stříkačky, jsme v rámci Uklidte Česko. A mám ji uklidit, mám chemické rukavice, všechno, ani za žádných okolností se toho nedotýkejte. Přijeli měšťáci, odvezli si to. No a já potom říkám, už mi chybí jenom záchranka a hasiči. Říkám, někde vylezu na strom pro nějakou T5-ku, bouchnu se tam do hlavy. To by bylo, aby nepřijeli. Rodíme první dítě. Sjedem do Pardubické porodnice. No ale my máme jako zavřený sály, my budeme malovat. My máme jen pohotovostní, no a co mám dělat? Najte jinam, kam jinam? Najte do Hradce. To si ze mě děláte srandu. Mám zničit život mýho dítě, takže mu dám napsat nesmazatelně do radního listu Mechov. No tak jeďte jinam, co má do chvíli. Konečně s váma začneme do chvíli.